Medzi ľuďmi sa šíri množstvo mýtov a povier o fyzikálnych vlastnostiach minerálnej vlny, ktorá patrí medzi veľmi rozšírené izolačné materiály. S Romanom Šubrtom, súdnym znalcom v oblasti stavebníctva a energetiky, sme sa rozprávali o tých najčastejších. Patrí medzi ne napríklad obava, že minerálna izolácia počas zatepľovania navlhne vplyvom dažďa alebo iných poveternostných podmienok. Podľa odborníkov je však takýto strach zbytočný. Minerálna vlna je už z výroby upravená tak, aby po nej dážď stiekol. Samozrejme, pred aplikáciou na fasádu musí byť každý izolant skladovaný v suchu. Ty vaty jsou hydrofobizovaný, takže z toho ta voda stejká a v okamžiku, kdy se to uzavře omítkou, tak ta voda se do toho nemůže dostat nikudy. Stavba by měla být suchá. V okamžiku, kdy je stavba rozestavěná, tak samozřejmě do ní může zapršet, ale ty stavební materiály by si měly s tou vlhkostí umět poradit, což bohužel ne všechny umí, ale není to případ minerální vaty. Rovnaký názor má aj stavbár Vlatislav Janík z developerskej spoločnosti Trigema, ktorá už úspešne zrealizovala celý rad zateplení, najmä bytových domov. Ten materiál je upraven tak, že prostě tu vodu nepřijme, on je hydrofobizován, takže vlastně nějaké množství vody dešťový, který se dostane do toho materiálu, prostě tomu materiálu vůbec jako neuškodí. Ani väčší dážď počas realizácie zateplenia neznamená problém. Stavebný materiál to nijako neohrozí. Absolutně nic se neděje. Ten materiál namokne, tak ta vlhkost velmi rychle se dostane ven, takže není důvod se tohohle z toho jakkoliv obávat. Ďalšou neopodstatnenou obavou ľudí je, že ak by minerálna vlna navlhla, mohla by spadnúť. Podľa odborníkov sú to však zbytočné obavy. Ak fasády padajú, dôvodom je zlá realizácia, najmä nesprávné kotvenie. Občas se stane, že některá fasáda spadne, ale není to tím, že by ta fasáda byla těžká, že by nasáchla ten tepelný izolant vodou, ale je to tím, že to je špatně provedený, že to je špatně kotvený, že jsou slabý hmoždinky, že mají malou hlavičku, takže se protrhnou skrz, případně je to špatně přilepený. Tam jsou největší problémy se zateplováním. S tým súhlasí aj Vlatislav Janík zo spoločnosti Trigema. Aj podľa neho nehrozia žiadne problémy, ak sa dodrží technologický postup. Když se neudělají ty základní věci, to znamená odtrhové zkoušky a výtahové zkoušky, když ten podklad je špatný a nějak se to prostě zanedbá, tak vám může prostě se zhroutit jakýkoliv zateplovací systém, ať je to polystyren nebo vata.